Mladoboleslavské městské divadlo se dočká dalších potřebných úprav. Opraví se střecha a venkovní schodiště. My máme v rozpočtu v letošní rok dáno nějaké finanční prostředky na opravu střechy, protože tam v jednom místě zatýká, což je budova, která je de facto chráněna v památkové zóně, proto tam musíme zachovat ty materiály, které tam jsou. Takže to je jedna věc, co se týče divadla. A druhá věc je ten hlavní vstup, to schodiště venkovní u té kočárové cesty, tak tam v minulém roce došlo k nějakému propadu. Už jsme se domluvili s památkářem, jakou technologií budeme to schodiště de facto dělat úplně nový, a teď bude probíhat soutěž na dodavatele tady té části, a já věřím tomu, že v průběhu prázdnin, kdy divadlo má prázdniny, tak se tam to schodiště de facto předělá, bude tam úplně nový. Za opravu střechy město zaplatí zhruba 1,5 milionu. Pracuje se také v sousední budově. V Sokolovně už brzy najdou zázemí opět také plavci. V Sokolovně to v tuto chvíli tam už takový ty přípravné práce, ty se finušují s tím, že teď se finušují i s projektantem, co se týče ty interiéry. A věřím tomu, že na podzim letošního roku bude bazén v Sokolovně otevřen, pokud tam nenastanou nějaké komplikace. Vím, že teď jsme seděli a řešili jsme, jakým způsobem bude izolován ten bazén, že ten bazén bude i vyhříván. Jsou nějaké nové technologie nových izolací a bavíme se s projektantem, jestli ty nové technologie jsou vhodné i pro tento typ bazénu, a zatím to vypadá, že ano. Sice ty nové materiály jsou malinko dražší, na druhou stranu ta jejich izolační schopnost je podstatně vyšší než to, co bylo v tom původním projektu, takže věřím, že se na tom shodneme, že to bude znamenat výraznou úsporu na energiích do budoucna při tom provozu.